Ladislav Jakl je ideálním kandidátem do Senátu. Jestli teď kandiduje do Senátu v těch 27 volebních obvodech asi 230 kandidátů, tak on je určitě z nich absolutně nejlepší. Je to homopolitikus, člověk žijící celý život politikou, člověk, který byl dokonce už v parlamentu na začátku hned, člověk, který byl léta vedoucí rubriky domácí politiky Lidových novin, kdo byl se mnou v parlamentu, kdo byl na Pražském hradě, kdo na hradě byl ředitelem politického odboru, který měl na starosti zákony a schvalování zákonů, čili legislativu. Takže myslím, že není druhý člověk, který byl takový jako on. Navíc on je člověk na výsost politicky myslící, on cítí, co jsou hlavní problémy naší doby, proto on se jednoznačně vymezuje vůči Evropské unii a vůči všem pánům Junckerům a podobným, kteří dneska okupují. A hlavně on se stal výraznou silou, která říká ne jakékoliv masové migraci, protože v ní vidí hrozbu západní evropské civilizaci.